Tak schválně. Nevěděli jsme, že jde o ruskou propagandu. Hájí se politici, kteří mluvili z Voice of Europe. Takže tady teďka nedávno došlo k velkému super odhalení a to bylo to, že Voice of Europe, což byl web a facebooková stránka a YouTubeový kanál a další, další věci, byly sponzorovaný, byli placený z Ukrajiny, a to je ještě největší sranda, jako z Ukrajiny řekněme z té proruské, z nějakých z nich proruských proruských zdrojů, a to především od Medvěčuka, který, který, se kamarádí, který se kamarádí s Putinem, a bylo to financovaný k tomu, aby byly podpořený, především teďka právě pro kampaň do evropských voleb, aby byli podpořený politici, kteří mají větší inklinaci k Rusku, anebo aspoň k těm ideám, který prosazujou, teda pr prosazuje ruská federace, a tak, aby prostě mohlo dojít k nějakým jakoby, politickým cílům, který by mohli teda dosáhnout skrz, uh, skrz to, že tyhle lety politici se tam dostanou. Takže, Důležitá důležitá super věc. Uh, oni se omluvají a čekal spíš, že řeknou, že Voice of Europe není ruskem financován. Samozřejmě ten větší problém tady tohoto je, a teďka bych i tady vezmu, vezmu články, co jsou samozřejmě velice nepopulární u mnoha lidí, ale uh, právě kvůli tomu si myslím, že to je dobrá ilustrace tady tohleto. Máme tady mali manipulátoři, web Voice of Europe zmizel z internetu a máme tady článek jiný od manipulátorů, web Voice of Europe byl financován z Ruska, tvrdí BIS to samozřejmě, to financování, to financování, z Ruska je taková ta, jako, ten, ta problematická část toho, že technicky vzato ten Menvičuk je, je víc ruský než jako původně ukrajinských, ale jako, jakým způsobem to pracuje, jakým způsobem ty prachy tečou, tam je to trochu, trochu náročnější, jako, ale v podstatě i takhle, jak je to popisovaný, tak si myslím, že zase naráží to, naráží to na co, o čem jsem mluvil xkrát. A to je, jak je to složitý ohledně prostě financování, nebo prostě když, když platíte, když jsou placený různý politici různýma nějakýma organizacema a odkaď ty prachy jdou a jakým způsobem jsou tyhle ty věci teda manipulovaný, jakým způsobem je to zásah cizí země. Protože Tady mnohdy přesně narážíme, narážíme na to, že ty politici, kteří tímhle tím způsobem budou mluvit tak, aby to vyhovovalo nějaké konkrétní zemi, to neznamená nezbytně, že tak mluví kvůli tomu, že by byli zaplacený tou nějakou jinou zemí. Jo, proč že jak jsem říkal už v minulosti, ne, pravděpodobně ty lidi jsou přesvědčený o těchto těch věcech a následně jsou vyhledaný organizacemi, těm, těma organizacema nebo těma, webama, těma, prostě různýma sítěma klidně a kontaktovaný s tím, že by s nima chtěli spolupracovat, že by je potenciálně chtěli financovat nějakým způsobem. A ta to financování tady v tomto případě se zdá, že probíhalo především přes nějaký, jako nazveme to, reklamu zvyšování viditelnosti těch konkrétních politiků. Ja, takže není, není to zase o tom, že by, že by to bylo tak, že by najednou přišli za panem, uh, panem prezidentem profesorem Klausem a prostě řekli mu, řekli mu, jako, pane Klaus, já vím, že vy jste tak strašně moc pro Evropskou unii, ale tady máte obálku 2000 euro, která pro vás určitě bude znamenat strašný prachy a najednou jste proti Evropské unii a najednou budete s Ruskem a bude všechno krásný. Takhle to samozřejmě nevypadá. Tak jak tyhle ty věci, tak jak tyhle ty věci vypadají, jsou jenom tak, že prostě se přijde za Klausem a řekne se, pane Klaus, vy máte takový skvělý názor, vy jste takový největší frajer, chcete s náma udělat rozhovor, potenciálně teda on říkal, že nedělal placený rozhovor a některý politici dělali placený rozhovor. Takže nechcete s námi udělat rozhovor a následně se tam objeví to. Takže tyhle ty lidi jsou prosazovaný, samozřejmě tyhle ty politici jsou prosazovaný a tak dále, ale není to tak, že by jejich názory byly nezbytně měněný, tak aby Není, to tak, že by prostě jenom vzali, vzali teda člověka a změnili kompletně jeho názor. Jde jenom o to, že prostě jenom daj, dají ten prostor, dají mu ten prostor a potenciálně, jak říkám, některým ten politikům můžou dát ty, ty prachy na tu, na tu, jejich kampaň. Což v tu chvíli už začne být samozřejmě do nějaký, do nějaký, míry problematický, protože, protože hlavně, když nějaký jiný, jiný stát, potenciálně právě ještě jako Ruská federace do té míry, nebo, ne, nebo tady nějaký zahraniční miliardář, platí politiku tak, aby měli větší pozornost a díky tomu mohli zaujmout větší množství voličů, proto aby prosadili v podstatě zájmy potenciálně toho miliardáře nebo potenciálně nějakého jiného, jiného státu. To je docela jako nepříjemný. A zase nechci tady z tohle dělat, že tady pan Klaus je, je financován, financován, z Ruska tak, aby změnil svůj názor na nějaké věci a že nemá svoji integritu a tak. Já se jenom prostě myslím, že má špatný názory a kvůli tomu ho vyhledali, protože má ty špatné názory, které je tady nutný prosazovat. Podobně je to z nejspíš právě u těch jako u mnoha jiných politiků, který tady byly zmiňovaný a to především myslím si u těch větších, u toho, jak je to jak je to u nějakých těch menších a případně v jiných zemích, protože tady tohle se samozřejmě netýkalo pouze, pouze České republiky, ale týkalo se to větší množství, větší množství zemí. Například tady máme, nebo ještě tady, tady, máme premiér, bývalého premiéra Jiřího Parubka, který, který má samozřejmě tu svoji český suverenity stranu, která je v podstatě takové jako SPD, no je SPD, to si myslím, že je dostatečný popis nebo trikolora nebo prostě podobný prostě podobný výplask tak tady tato ta tady tahle ta strana tak v podstatě má přesně takový, takovýhle typ názoru, takže není překvapivý, že by s ním chtěli dělat rozhovor a hlavně kde v tom rozhovoru, kde v tom rozhovoru samozřejmě přímo jako říká, že, že Biska, biska stojí za nic, což je přesně ten, což je přesně ten, což je zase přesně ten narrativ, který je populární u, u lidí, kteří jsou nahnutí tímhle tím způsobem. Že jo? zase řekněme si upřímně, že BIS, jako naše, naše úžasná bezpečnostní služba, která dlouhodobě která dlouhodobě v podstatě říká, že jako Rusko dělá různé věci u nás, ruší agenti tady dělají různé, různé, záležitosti, kterými můžou potenciálně sabotovat, sabotovat Českou republiku, kdy i samozřejmě můžeme se bavit o vrběticích a dalších, dalších různých vyšetřování, které probíhaly, tak v podstatě není překvapující, že BIS bude velice jako nenáviděná z, z pohledu, z pohledu Ruské federace. Víme, jak to bylo i s, jako se Zemanem, že nebyl velký fanoušek prostě naší, naší bezpečnostní služby. A bezpečnostní informační služby a potom následně trochu jako obrátil ve chvíli, kdy došlo, došlo k tomu, k před čím také jako trochu, trochu děsila, což byly věci ohledně, ohledně napadení Ukrajiny. Takže tady můžeme, můžeme vidět, jako že možná některý ty Některé ty informace evidentně mají docela zmáklý a není, teda, není ale překvapující, že takovýhle web jako prostě Voice of Europe vyhledává právě ty politiky, které jsou proti tomu letomu a dává jim ten prostor, aby zvýšil jejich pozor, jako zvýšil pozornost, kterou dostávají a tedy potenciálně zvýšil, zvýšil šanci na jejich zvolení. A je teda samozřejmě, samozřejmě uh, Není teda pro nás, není teda pro nás jako úplně překvapivý, že teďka před evropskými volbami uh, ta aktivita jako se zvýšila, ačkoliv uh, momentálně, momentál, momentálně se zdají být vypnutí a nezdá se, že by k tomuhle tomu vypnutí uh, došlo z, z, nějakých jakoby, státních celků, protože podle, podle operátorů a podle serverových, uh, serverových uh, podle těch, kteří drželi prostě ten jejich, uh, ten jejich, web jako živej, tak došlo ke zrušení z, od toho, od, ne, jak se tomu říká, od, té, od, těch registrovaných. Jako, takže, takže to znamená, že to jako vypnuli, když viděli, že, že dochází k nějakému, k nějakému super, super odhalení. Takže, jak říkám, takže tyhle ty věci samozřejmě jsou nějaký je to něco, co není dobrý. Je to rozhodně něco, co je dobrý, že se na něco takového přišlo, že tady probíhá právě takováhle kampaň informační, která je prostě financovaná ze zahraničí, aby došlo k tomu ke změně nálad, který by měli víc jít na ruku v podstatě Ruské federaci, ale neznamená to, že ty politici si mysleli něco jiného, jenom prostě se našli ty, ty konkrétní lidi, kteří si myslí ty konkrétní věci, aby dostali ten konkrétní prostor. Což mimochodem tady i uváděno, že Václav Klaus, ten půlhodinový rozhovor, který pro něj dělal v interview v angličtině, tak má na YouTube úžasných 700 zhlídnutí. Takže je i skoro otázka, jak moc efektivní v této práci byly, protože Voice of Europe se zdá i zase z jiných, z jiných popisků, Tady, který jsem tady četl, tak třeba jako na, na Facebooku prej zjevně, byli, zjevně měli řadu, řadu falečných sledujících, a jenom aby to jako dodalo legitimitě, že prostě ten počet tam byl větší, nějak, teďka, že to šlo rozhodně přes 100 tis, 300 tisíc, uším, že měli sledujících a že se zdálo, že prostě jakýkoliv, že interakce na tom, a že ty interakce, které tam byly, tak byly především prostě v jednotkách. Jo, no, takže, takže, že to bylo z větší části spíš koupený a otázka je, jak, jak skutečně teda efektivní ve své práci byly, pokud ty politici konkrétní nedostávali nějak jako těžce zaplaceno. Což v současné chvíli akorát víme, že některý ty politici dostávali zaplaceno za rozhovory, ti naši čeští prej ne, aspoň podle, podle toho, co oni říkají, tak ne, ale některý ty politici teda mohli dostávat nějaký ty prachy na kampaň, která, která mohla být mnohem efektivnější než to, co dělal ten Voice of Europe samotný. Takže tak.